Ahoj, tady Martin, zdravím vás. Ahoj lidi, tady Tari a vítejte u dalšího videíka. Zdravíme vás ještě jednou lidičky. Tohle je Martin Fenin, dole máte na něj veškerý odkazy dneska s bývalým fotbalistou. Hrál za reprezentaci, hrál za Teplice a pak hrál v Německu, kde? Za Frankfurt, za Eintracht. Tak, takže hodně zkušeností a dneska mě nejspíš rozdrtí ve fotbalový challenge. Si odskočil od Fasia a nádherně zakončil levou nohou. Martin Fenin posílá Českou republiku do vedení ve finále mistrovství světa. A ten, kdo prohraje, má za úkol takovej trest. A trest spočívá v tom, vidíš tam toho zábradlí bílý? Vidím. Tak ho přeručkovat jak voják. Od začátku až na konec. Pokud se vám video bude líbit, lajkujte o 106 a my jdeme na to. Takže první challenge spočívá v tom, tady 10 balonů, budeme trefovat dřevníka. Pojďme, kdo dělá víc. Kámošky papír? Jo, bez teď. A znáš sekera? No, oni tomu říkají sekera. Jo, že rovnou na první. Ne, rovnou. Tak jdem sekiru. A ne, ne? Jo. A teď vytáhne sekiru z posazadu. Přepadej. Svek Martin Fejn, hej. Na jedna. Začínáš. Velízal. Pokračuj! První dvě se dali uznat, jo, skoro. A já jsem neslyšel náraz, neslyšel jsem to. My jsme to tady ještě trénovali předtím, abychom se jako rozehráli. A to jsem trefoval každý druhý břevno. A já trénoval chybu. No ale teď na ostrotu bude úplně něco jiného. Stojím tady prostě s bývalým fotbalistou, který hrál fakt jako dobře, hodně dobře. A já jsem úplně takhle malinký, já jsem hrál za FK Říčany. Ty krávo, já jsem myslel, že tam je! Nope. Ty vole. Co si děláš srandu, proč to nedávám? Ty vole! To tady rozkopu. Vlastně už víme, že jsem prohrál. Kamo, já myslím, že dám třeba pět, víš co, opět si řeknu, hej Martine, ty jsi fakt hrál fotbal, to bych neřekl. Takhle si odskočil od Fasia a nádherně zakončil levou nohou. No ale člověk jsem dopadl. Takže je tu další challenge, no a to je pro všechny známá. To jsou prostě penalty. My říkáme, že penalta se nedá chytit, to se dá už špatně kopnout. Tak uvidíme. 2, 3. Oh shit. Ježiš, zase psychologický hry na mě zkouší. Stepli, což na vrchu. Takhle to dělaj, viď? To je úplně boj. Tak jde do to. Ty vole, a teď břevno dál, co si děláš, prdel? On mě ale strašně rozptiluje. Já se ho normálně bojím. Hej, jak to, že v televizi to je takový lehčí? Ty vole! Já jsem ve stresu strašným lidi. Jo, no, konečně jedna! Prdele. 3 góly. Dobře, kámo, tohle bylo hodně dobrý. Břečka. A já v tom budu se teď válet. Jo, ale zadek máš to trošku špinavý. Tak já vím, že ty tepláky budou úplně od bahna. Awesome.
On mi dal 8 penalt. Hezol. Dobrý skóre, takže máš 2 body a 0. Když jsem sem jel, tak jsem si nemyslel, že si odvezu z videa vostu. No. Abychom tady nemuseli jít po celém hřišti. Je to golf, ale s míčem fotbalovým. A udělal bych to, že bychom dali jako rychlo, že by se tady pal na malý vápno. Aha. Kdo z nás na minutu pokusu trefí všechny tři tyčky, všechny tři železa. Levou tyčku, dřevno a pravou. Jednoduchý pravidla. Ve který prohraju. Tak jdem na to na tři, jo. Raz, dva, tři. Tři. Kurně. Kámo. Já vím, ale kámo. Dobrý. To se mi líbilo. No. Prčic! No, ne. Tak teď mám jako šanci vyhrát, jako největší šanci vyhrát jakoukoliv challenge v tom nebyl. No ty vole! Víte co, stokám? To se odrazil od sítí. Ty vole! No, vyhrál já ještě dokončil. Já jsem debil. Jdu zpátky. To je na čáře. A já jsem vyhrál. Napište ho, napište ho. Já je to gratuluju. Dobrý. To se nečíká, že dáš. Já jsem myslel, že si to zlomíš vás to. Tak jaká je další challenge, Martine? Velmi improvizovaná. Půjdem trfovat tady ten kontejner. Tamten. Jsem sám zvědavej, nikdy jsem to nedělal. Každý asi 5 pokusů. Teď abyste věděli, odkud natáčíme. Tak parkourista se hodí jako kameraman. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Zaši. Ty vole. Ty vole, ale mě to fakt šlo, ale je to tady fakt na hovno. Ty vole! Jo, to se počítá. Marcha, tak ještě ta jeho radost mě provokuje. Tady máš nedělí vlaka. Kde se? Pojď. Pojď, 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 pojď. Ty vole. Jo. Hele, tak Martin vám demonstroval a ukázal, jak bude vypadat další, pátá, poslední challenge. Ty vole, 10x, jo. To je strašně moc krás. A už neví. Už to nevidí. Volá, jak to, že to dál? Všichni si hlídat, aby tě spadlo tělo. Hlídat si, aby ti nespadlo tělo, to zdi, jako když jsi opilej, kámo. Mě to přišlo, když mě dotáhla za drsy. Kámo, 10. Skvěle. Ty vole, to je na hovno tohle. Nevím. A pojď, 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 to dáš! Oh, dobrý! Oh shit, 8! 9! 10! Jo, to máš ale lepší. No je to hnus, lidi, zkuste si to doma. Pojď, pojď, pojď! To prděl, ale počkej! Gol! Je to hnus strašný. Trenér se ptá, ej, Martin, are you okay? To kolik je? 33. Aha, mě je 27. No, to je možná i tím, že už jsi starý. Ne, nebo to dělám naplno. Svek, Martin, Fény. 9. Poslední do těch dotáh. 10. On má ty vole Parchant, co? Máš koordinaci lepší. Výsledek týhle challenge komplet je 3, 2. Já jsem prohrál. A mě čeká vojenský výcvik za chvilku. Gratuluju k výhře. Jo, musíku. Bylo to krásné. Bylo to fajn. A ty břevna, to jsem za sebe styděl. Takže pokud se vám Martinův výkon deska líbil, dole v popisku máte na něj Instagram, budu moc rád, když mu dáte follow. A bych měl víc jak Jakub Kohá, můj kamarád. Zdravo. Já jsem nový trenér. Zadar Volanič. Víc. Takže hypujte co nejvíc follow na Martina, jo? A my jdeme plnit trest. Hele lidi, mám tady ponožky, potítka. Když se budu potít, tak se můžu utírat.
Vypadají docela nově. Kámo, mě už bolí lejtka z toho. Yeah. Ale slouf, co s tím? Tak. To jsem nedomyslel, kámo. Ty vole. Vítím v repory. Jako nebej tady těch sloupů, tak to možná i dám. Ale ty sloupy. Já už jsem skoro tam, ne? Nebo co? Už mi chybí jen kousek. Hej, čemu se směješ? Hospoda je zavřená, šel bych na limonádu. No, tak můžeš jít na limonádu a pak mě tady najdeš. Ty krávo, to je masakr tohle. Fakt jako obdivuji vojáky celkem. Ty sloupky, to je nejtěžší překážka v téhle dráze. Mě už chci být cáky lidi. Jak jsem přitáhlej. Ne, já už nemůžu. Já už jsem mrtvej. Hej, ale jsem skoro u konce, ne? Jo, dík. Jsem skoro u konce, ne? Jsem tu skoro... Aha. Aha. Ne. Tak mi ještě kousek chyběl. Takový dvě třetiny. Tak lidi na to, že tím, že jsem vyhrál, tak samozřejmě nemusím nic dělat, jo? Nemusíš to jen, protože jsi sportovec ještě. Ono kloužou i ty lejtka z toho. Kdyby tě takhle jenom posouval. No. Ty jsi spál lejtko. To je ono. To dělám chytřeš, tak nebudu chytřeš. No. A bacha na sloup. No, to je nejzajímavější na tý challenge právě. No. No Martin, dobře, Martin. A je to váj, tohle je nejtěžší. Nevadí, já jsem vyhrál. Já asi už neodřídím. Mě to fakt bolí. Lidi, pokud se vám tohle video líbilo, lajkujte o 106, odebírejte kanál, klikejte na zvoneček, nezapomeňte Instagram Martina dole v popisku. Co přidáváš na storyčka nejčastěji? Já? To? Takovej svůj běžný život, ale hodně to s fotbalem spojený. Jo? Já mám třeba bývalý sportovec, takže to hledává člověk strašně hezký fotek, který vzpomíná, takže se také označujeme, jak jsem hrál v Německu, jako po světě někdo už. To jsem označil kamaráda z Japonska. Cože, hustý. Takže to je pecka, díky Instagramu nacházím bývalý kamarády. Kdo by nechtěl mít kámoše v Japonsku, že jo? Když poletíš nahoru do Japonska. Čuliči Inamoto. Fakt se jmenuje? Aha. Hrál za Arsenal a natáčel jako jediný s Ronaldo Dinem reklamu pro Nike. Wow. Já bych se do Japonska někdy chtěl podívat. On mě strašně lákají jakoby ty roboti a ta technologie v Japonsku. Jo? Oni jsou napřed. Reprezentace jsme hráli. Je to zajímavý? To obrovský. Ale my jsme, jak si člověk zná fotbalista, jenom stadion, hotel, letiště. Já už se můžu dejchat. Pozdravu tě bábu, uvidíme se společně u dalších videí a pište do komentáře, jaký další fotbalový challenge chcete. A pokud tady bude hodně lajků, tak s Martinem natočíme challenge číslo 2, opět fotbal nebo parkour, že jo? Parkour nevím. To točení bylo vidět, že to není asi můj šálek kávy. Tak se mějte hezky, čus. Čau.